Mostečtí sportovci sbírají medaile nejen v regionu, ale také při republikových, evropských i světových soutěžích. Most nyní ocenil nejlepší z nich. Na půdě magistrátu přijalo vedení města 28 sportovců, 2 týmy, 1 trenérku a 1 osobnost s celoživotním přínosem v oblasti sportu. Město obecně si váží sportu, váží si sportovců a já jsem rád, že tato tradiční akce, kdy oceňujeme ty nejlepší u nás ve městě, pokračuje a já si myslím, že sportovci se to určitě zaslouží. Město Most sportu fandí a podporuje sportovce morálně i finančně. Tradice oceňování sportovců, kteří dosáhli vynikajících výsledků, sahá v Mostě do roku 2006. Já obecně rád oceňuji sportovce během celého roku. Jsem rád, že Mostečané rádi sportují a město se jim za to odvětšuje tím, že skutečně putuje spousty finančních prostředků do této oblasti. Mezi oceněnými byla badmintonistka Veronika Dobijášová. Byla členkou vítězného družstva na evropských sportovních hrách družstev v Nizozemsku, kterého svého loňského úspěchu si ještě váží. Cením si 3. místa z Izraele, jak z 2 hry, tak ze 4 hry a taky to, že jsem se dostala do nejlepší 200 na světě, jak ve 2 hře, tak i ve 4 hře. Pro ocenění si přišel také plavec Václav Veverka. Mým nejlepším úspěchem v plavání bylo 200 metrů plesat, 3. místo a jsem za to měl jat. Jednalo se o mistrovství Čech při zimním poháru České republiky 11-letých. Celoživotní aktivity v oblasti cyklistiky, kde působil jako aktivní závodník, trenér, organizátor a propagátor, přivedli na slavnostní akci Jaroslava Hrubého. Snažím se a pořád teda jsem aktivní, přes zimu je to trošku slabší, takže mi vždycky naroste to bříško, ale už ho začínám schazovat. Jarda v Mostě v roce 2002 založil tradici jednoho z největších cyklistických závodů v regionu, Extreme Bike Most. Pořadatelství už přenechal jiným, přesto je s nimi stále v kontaktu. Jsem v tom dění, ale nemám tu zodpovědnost za to a líbí se mi to takhle. Jaroslav také stále trénuje a závodí. Já bych všem popřál do roku 2023 hlavně pevné zdraví, protože bez kvalitního dobrého zdraví se nedá úspěšně sportovat. Takže hlavně to zdraví a samozřejmě všem hodně úspěchů v těch svých oblastech, ať tady příští rok zase oceňujeme mimořádné úspěchy a reprezentaci našeho města.